Jsme Living Zoology. Tvůrčí dvojice Zuzana Literáková a Matěj Dolinaj. Matěj pracuje jako herpetolog na Akademii věd České republiky a zároveň se specializuje na filmování plazů a obojživelníků. Zuzana vystudovala zoologii a nyní se zabývá ekologickou výchovou dětí. Dlouhodobě se věnuje fotografování divokých zvířat. Společně se vydáváme na expedice do celého světa, kde zkoumáme a dokumentujeme život mnoha tvorů naší planety. Zajímáme se především o plazy a obojživelníky, o kterých se toho dosud ví jen málo. Naše poslední cesta vedla do Indonésie, na odlehlé a naprosto unikátní místo. Jako bychom se vrátili do dob, kdy plazy vládly světu. Národní park Komodo je totiž domovem největšího žijícího ještěra, varana komodského. Používáme alternativní metody natáčení, díky kterým se k místním drakům dostaneme na dosah ruky. Jejich království ale obývají i další zajímaví tvorové, se kterými vás seznámíme. Pomozte nám přivést komodské draky k divákům v České republice a třeba i ve světě.